Kodex 24. Kultura firemních meetingů. Content. Obsah. Před každou schůzkou nejprve zvažte, jestli ji opravdu potřebujete. V rámci přípravy jasně definujte témata, abyste se vyhnuli zbytečnému rozptylu a zajistili efektivitu. Následně definujte cíle, které jsou klíčové pro dosažení konkrétních výsledků a slouží jako měřítko úspěchu schůzky. Podle témat a cílů pak pečlivě vyberte účastníky. Měli by to být jen lidé, kteří se dané tématice věnují, přináší klíčové informace nebo schopnosti pro efektivní naplnění cílů a ti, kteří mohou dělat rozhodnutí. Méně je někdy více. Na schůzku se vždy dobře připravte a mějte předem stanovenou agendu. Během schůzky buďte struční, výstižní a neodbíhejte od tématu, abyste udrželi pozornost a zajistili efektivní průběh. Nakonec zrekapitulujte klíčové body i rozhodnutí a jasně definujte následné kroky, které ze schůzky vzešly.